Prosím, Walker, do piče. Není to zvláštní. Slyšíš telefon, může volat Bůh ví kdo. Ale když zvoní telefon, tak se musí zvednout. Čože? To akože hovoríš so mnou? To hovoríš so mnou? Ja som Walker, tak to so mnou nemôžeš hovoriť, ty retard jeden. Uvědomuješ si, jak moc si mě ranil? A vieš čo? Vylíš si. Ano tak. Takové věci se OK, zlé číslo, ty kretén, končím. Jestli zavěsíš, tak tě zabiju. Chod si ho vyhoniť. No akože to bolo dobre trápne, ani trafiť nevieš.